Tohle je otázka, kterou jsem si pokládal celý svůj život. Jak bolestivé je být po... Doufám, že to nikdy nebudu muset sám zjistit. Vítejte u dnešního videa. Ježiš. Mám tu někoho, kdo byl zasažen střelnou zbraní a přežil? No, to je dobrá otázka. Čet, je zde někdo, kdo přežil? Tuším, že drtivá většina tento zážitek nemá a přeji vám, abyste si to nikdy nemuseli prožít. Nicméně, jaká bolest to asi je, když vás někdo post... Tady tyhle ty želatinové věci, které mají reprezentovat to, jak se chová lidský tělo, když ho stříš a má to prostě podobnou strukturu, tak já jsem na to viděl už třeba tak 100 videí, kde týpci do toho házej vole bumerangem, sekaj katanou, střílej do toho, to jsou nejlepší videa na YouTube, ty vole, sledovat, co se s tím stane. A co cítí nebo spíše necítí člověk v okamžiku, kdy dojde k průstřelu? To si v dnešním videu pokusíme přiblížit. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Co bys s tím dělal ty? Obejmul to. Představa většiny z nás, jak to vypadá, když někoho postřelí střelnou zbraní, vychází z nejrůznějších filmů a seriálů. Ale takové vyobrazení může být často nesprávné. Podle světové Hlavně když máš neprůstřelnou vestu, tak ono, že jo, i když máš neprůstřelnou vestu a ta kulka tím neprojde, tak ono to má takovou sílu, že ti to klidně může zlomit kosti prostě přes tu vestu, jo? To je šílený, jak ty zbraně jsou silný. Zdravotnické organizace je každým rokem na světě zraněno střelnou zbraní něco mezi 1 až 3 miliony lidí, kdy velká část z nich toto zranění přežije. Fortnite pumpa do hlavy za 185? Ne asi, hele, já jsem ve Fortniteu přežil pumpu do hlavy za 185, co jste přežili vy? Když tito lidé mluví o tom, jaké to je být postřelený, najdeme v jejich výpovědích hned několik společných rysů. Přesto musím podotknout, že každý člověk je jiný. Každý vnímáme bolest jinak a pochopitelně také závisí na faktorech jako místo, kudy střela pronikla do těla, jaké napáchala škody a velikost samotné střely. Nyní si tedy projdeme různé výpovědi a zjistíme, co má většina z nich společného. Lidé, kteří přežili střelbu a byli poraněni, si často pamatují počáteční průnik kulky. Ty vole, ještě když to trefí do nějakého orgánu, já se nedokážu představit, jak moc to musí bolet. Vážní, ale je, že si nepamatují, že by zpočátku cítili nějakou bolest. To? Tak asi ne. Což je překvapivé, protože přeci žhavý kus kovu. Nebo to přijde později, já jsem pamatuju, když jsem si jako malej zlomil ruku, tak prvně jsem taky vůbec nic necítil, nebo jenom, já jsem jenom cítil, jak mi proniká krev do té ruky, nebo prostě jsem cítil jaký brnění, ale nebolelo to, začalo to bolet třeba až tak po hodině. Po první hodině to začalo extrémně bolet. U který se prodírá kůží, svaly a nervy, musí být opravdu nesnesitelně bolestivý. Existuje mnoho případů, kdy si však postřelený člověk ani nevšimne, že byl zasažen, dokud neuvidí krev. Jedna žena vzpomíná, že měla pocit, jako by po ní někdo hodil malý kámen, přičemž byla zasažena střelnou zbraní do boku. Pamatuje jen to, že byla v šoku, ale necítila žádnou počáteční... Jo, ten adrenalin určitě taky musí dělat dost. Jak jsi tu ruku zlomil? Ručkoval jsem jako malej takhle po střeše víceméně. Ručkoval jsem, uklouzla mi ruka, já jsem padal, ruku jsem dal za sebe, spadl jsem na ruku, rukou dělala whoop a byla trošku protočená, no. Bolest. Až po chvíli, když si mozek uvědomí, že tělo bylo zraněno a že by mohlo jít o ohrožení života, přejde do režimu přežití. Vypustí do krevního oběhu adrenalin, který způsobí, že se vám zvýší krevní tlak a srdeční tep. Rozšíří se dýchací cesty, což pomáhá tělu udržet homeostázu i za kritických okolností. Tělo samozřejmě nemůže tuto zvýšenou energetickou... Já jsem pořád fascinovaný tím, kolik toho lidský tělo je schopný vydržet. Jo, když máš fakt třeba ty případy lidí, nebo to jsem viděl nedávno, bylo nějaký video o tom, že nějaký týpek se potápěl a on při tom potápění, tak já nevím, teďka jsem mu nějak selhal přístroj, nebo prostě dostal křeč, nebo něco, už fakt nevím, čím to bylo, že skončil na dně. Mu došel kyslík, on bez toho kyslíku pod tou vodou vydržel snad půl hodiny nebo kolik, možná i díl, možná něco kolem hodiny, nebo jak dlouho tam vydržel.
Oni po hodině, co ho našli v té vodě, tak ho vytáhli, čekali, že bude mrtvý, a týpek se normálně prostě probral. A byl v klidu, měl teda sice v nějakých částech trochu poraněný mozek, ale jinak byl víceméně v pohodě. To je prostě insane, že lidský tělo tady tohle dokáže přežít. Prostě hodinu pod vodou bez kyslíku, a to je jako jedna z mála věcí, ještě když pak vidíš, jako, že někdo spadne z nějaké větší výšky, přežije to nějak zázračně, nebo nějaký autonehody, co někdo přežije, jo, popáleniny, všechny tady tyhle ty věci, to je fakt šílený. Na co všechno to lidský tělo je stavěný. Hladinu udržet navždy, ale umožňuje mu pokračovat ve fungování, i když bylo smrtelně zraněno. Míra bolesti pak... Hodinu pod vodou, poda frér dal rekord v plenku 8 hodin. Ne asi. Také souvisí s velikostí střely. Větší ráže pochopitelně vytvářejí větší díry a mají tendenci způsobovat větší bolest. Menší střela, například ráže 9 mm, která se při průniku neroztrhne, způsobí mnohem menší bolest než velká střela, která se roztrhá na menší části. Taková... Já jsem pak viděl videa, kde do těch... tady těchto těch figurín stříleli třeba snajperkou, tím 50 kalibrem, já nevím, jak se to vyslovuje, ale prostě tou těžkou snajperkou, ale normálně, jak to zasáhlo to tělo, tak začalo brutálně krvácet, a jak ohly to tělo, aby se podívali, kde je ta kulka, tak to prostě rozpadlo na půl. A střela pak... může potrhat okolní tkáně a svaly, což způsobí rozsáhlejší poškození a bolest v postižené oblasti. A čím větší poškození, tím více signálů bolesti bude vysláno do mozku. Jakmile tedy počáteční šok začne odeznívat, tělo zahájí kontrolu poškození. Lidé zasaženi střelnou zbraní to přirovnávají k pocitu pálení. Něco na způsob intenzivního včelího bodnutí. Jakoby vás do nekonečna píchala včela do toho stejného místa. Někteří zase popisují toto pálení, jako by jim někdo do těla vrazil rozpálený kus kovu, nebo ty vole, to ještě horší. Hýbal prstem do čerstvého puchýře. Ale opět platí, že každý máme trochu jiný práh bolesti a můžeme intenzivní trauma postřelení vnímat různým způsobem. Například vojáci, kteří byli postřeleni, vyprávěli, že když kulka vnikne do těla, nastane zpočátku fáze, kdy vůbec nic nebolí, ale netrvá to dlouho. Místo pomalého pálení přechází rána po zásahu z mírného tlaku do nesnesitelné bolesti. A to takové, že člověk může i omdlít. Ale důvodem, proč mohou vojáci pociťovat intenzivnější bolest, je to, že byli s největší pravděpodobností postřeleni střelou vyšší ráže z útočné puště. No nevím, no zrovna mi přijde, kdybys byl postřelený tady tímhle, tak to úplně nepřežiješ. Která mohla napáchat v těle mnohem větší škody. A tím se dostáváme k místu vniku projektilu do těla. Něco jiného bude, když vás střela zasáhne. Že tohle byl ve skutečnosti leak z Mr. Beast novýho videa. 24 hodin se ukrývám před snajperem. Dostáváme k místu vniku projektilu do těla. Něco jiného bude, když vás střela zasáhne do místa s minimálním To je taky 50 cal, akorát full auto. No full auto in the building. Skytem nervových zakončení. A něco jiného, když pronikne životně důležitými orgány. Ale co takový zásah do hlavy? No to si skončil. Možná vás překvapí, že přežít střelné zranění hlavy není tak neobvyklé a bolest zdaleka nemusí být ani tak nesnesitelná. Lidé mající zkušenost s tímto typem zranění popisují intenzivní bolest hlavy, která doprovází průst... No tohle nevypadá moc, že to bro přežil. Dalším společným znakem je zvonění v uších. Většina... O, chat! To je zvoneček, který vám zacinká, když dáte odběr a zakliknete si upozornění zvonečku. Lidí, kteří byli střeleni do hlavy a přežili, Myslíš, že přežijí RPG, však to není moc větší normální gun? Já jsem na to koukal, také na nějaký video, a právě údajně, když vystřelíš RPG, tak je možný, že ono jak to RPG letí, tak ty nejseš dostatečně, jak to říct, solidní předmět na to, aby to RPG explodovalo, takže ono do tebe vrazí, zastaví se o tebe, což teda musí bolet jako svině, ale prostě nevybouchne, což je insane. Lidi, že poté slyšeli neustálé zvonění v uších, a to mnohdy tak intenzivní a hlasité, že přehluší téměř všechny ostatní zvuky, což mohlo trvat od několika hodin po dny či týdny. Zvonění samo o sobě není bolestivé, jen je opravdu hlasité a nepříjemné. Většina lidí, kteří přežili zranění střelnou zbraní a je jedno, kam byli zasaženi, se nakonec shodují na tom, že nejbolestivější částí je proces zotavování.
Prvotní pocit pálení přitom není nic ve srovnání s tím, co se stane v následujících týdnech. Po úspěšném odstranění všech částí střely z těla nastává bolestivá fáze hojení a právě ta, jelikož také trvá dlouho, je z celého procesu označována jako nejhorší. Takže nikoli samotný okamžik průst... Ne, já jsem si právě vždycky říkal, jak moc to reálně musí bolet, ne, že by to jako někdy chtěl úplně zjistit, ale nenapadlo by mě, že zrovna to, kdy to musíš vyležet, je to nejhorší z toho. Střelu ani pár sekund poté, ale ty další dny a týdny poté, co ležíte v nemocnici v bezpečí. Svoji roli v tom také hraje psychické trauma, které vás již bude pronásledovat po zbytek života. Tohle jsem já po jakýmkoliv streamu. Tohle jsem já po streamu, kdy v chatu nelítalo dostatek 70 emotikonů. Velká část postřelených lidí skončí s posttraumatickou stresovou poruchou a mohou je nadále pronásledovat pocity strachu a hrůzy v blízkosti zbraní a hlasitých zvuků. Ať už tedy jde o pocit pálení, intenzivní bolest nebo psychické trauma, je to něco, co s vámi zůstane po zbytek života. Tak to PTSD možná může být do toho ještě horší než to léčení. Když to máš nějaký extrémní případě. To jak je to video natažený na 8 minut? To co je za bait? Byl jsem na baitěn. Ale docela zajímavé videjko. Tohle otázka, kterou jsem si reálně... Tohle otázka, kterou jsem si reálně i párkrát říkal. Takže zajímavé. Děkujeme Top Trending za videjko.